Hello there, tady Hreslor, známé ruce ze. Vítejte u něčeho, co tady dlouho, ale dlouho nebylo. A to Minecraft. Kecám, Minecraft tady naposled byl tak před měsícem, kdy jsem hrál na serveru od Froyho. No, a já jsem se rozhodl. Kašlu na nějaký servery. Je to v pořád to stejné. Tak proč nezačít survivalovku? A ne v obyčejnou, jak můžete vidět. Vítejte v mém modpacku, který se jmenuje Space Journey. A nachází se tady něco málo kolem 80 až 70 modů. A my se teďka nacházíme v biomu Outheart. Jsme tady s modem Biomus Outy. Tady máme spoustu barevných. Jak ono se mění nahoře to, ten skybox. Takže, naším primárním úkolem tyhle série. To je healovací voda? To je healovací voda? Jo, healovací voda. Kdyby jsme měli kyblíček, vemem si. Naším úkolem je, když zmáčknu M, tak nejsme jenom sami. Máme tady samotné galaxie. Sluneče nám zůstalo. Alpha Centauri. Benard System. Lazedus. Proxima Centauri. Tau Ceti. A samozřejmě naše. My jsme zde. Urworld. Společně s měsícem. A nějakou družicí, co nás pronesla dvě. Tady máte parametry. Gravitace. Jak trvá doba. Gravitace 100% neznámá doma, ne, neznáma. Takže jo. Jinak tady ty ikonky. Já jsem si ten svět udělal v kreativu. Původně. Protože jsem nevěděl, jak bude vypadat. A on je fakt pěkný. Já jsem byl 37 tady a pár set bloků. Ale ten svět je fakt krásný. Pardon. Porad jsem se ještě nevylačil. Ty ikonky, co máte, co máme nad hangarbarem, je voda. Ale ne tak obyčejná voda. My musíme totiž pít. Proto si budeme hlídat vodu a máme tady spoustu kraftících receptů. Opakuju spousta. Naším důležitým, čím se potřebujeme dostat, je za prvý tohle. To je úplně easy. To je na letadlo, aby jsme si udělali letající základnu. Tady ty dekorativní věci můžeme dělat taky. Všechny. Tady ještě najdeme nějaké obydlí nebo postavíme obydlí. Jsou tu dále vozidla, zbraně, tady titanové věci, reaktory, paliva, všechno různý. Zbraně, atomovky, nukleární reaktory. Je tady to spousta. Máte třeba, jak se dělá pračka? Pec, sklo a bloky kvarce? Ty vole. Dobře. Tady máte zbraně. Na to potřebujeme tady workbench. No tak, kdy teda to kota. Hezky. Dobře, než nám začne. Jo, jedna věc, co chci zapnout, je Keep Inventory. Z důvodu, že tady jsou fakt drahé věci na craftění. A já nechci random nějak cípnout prostě a přijít třeba o raketu nebo o něco. A strávit třeba dalších x hodin craftění. Škoda, že nemám sedlo. Teďka je tady krásný počet koní. No a vidíte, jídlo a pití už nám ulovila. Hrajeme na normál obtížnost, nebudu hrát na to, na hardcore. Nebo na hard. Tady tohleto jsou oříšky. Díky modu Palm Harvest Craft. Wow, savana. Máme dohlednost 27 čanků díky Optifineu. Jde to krásně, plynule i na videu. No, video krásných 60 fps loknutých. Jinak mě to běží díky Optifineu na 260, 290, záleží kdy. A
okurka. Dáme si okurku. A dáme si vodu. Tady ty flašičky dvě, co jsem si vzal, se budou hodit v budoucnu. Já si je nebudu vyhazovat. A jejich úkol, no, to ještě není, jejich úkol bude to, že my si do nich nabereme brambory. Jinak, vidíte, tady mi to píše informace o tom, to je od Vajla, tady neberu nějaký berries, ty jsou hodně dobrý na začátek, nejdlo. A jsme v Red Forestu. Nádherný s bajem jsou plenty, připomíná mi hrozně vždycky Kanadu. Měl si nějaký Redwood, když jsme u toho, asi si potom, až dodělám tohle video, si přidám tri kapitátor. Což nevíte, pokud nevíte, co je kapitátor, jedná se o mod, který nám dovolí srazit celý tenhle strom. Pojďme si najít nějaké místo k začátku pobytí, ale musí být úvod. Prozatím. A tamhle vidím na mapě, neboli tady, vidím nějaký jezírko. Minecraft soundtrack samozřejmě zaprutý do pozadí. Není pořád z Minecraftu, protože Minecraft prostě soundtracky nechce předávat pořád, když já hraju. Ale další jídlo. Tuřín. Ale tuřín. Tak. Co to je za biom? Mrtvej biom. Mám nějaký obří stromy. Červený strom. Nic nepadá, ale co jsem pice. Industrial heap. Jo, z toho bude časem... Wow. Z toho bude časem to... kafe. No, jasně. Já bych zůstal u tom Red Forestu. Mám na jedno, sakra. No, hezky. První noc... Krásný. Neměl bych si tolik zaplacovat ten inventář, jak nad tím přemýšlím. No tak to udělám úplně jednoduše. Boom, krafťák. Z toho nejdou udělat sticky. Jo, jdou. Aha, oni se musí odemknout. Fajn, máme sticky, potřebujeme dřevo. Tohle bude úplně basic začátek prostě Minecraftu. Tak. Takhle. Boom. Teďka. Tohle. Tohle. Krumpáčos. Sekeros. A máme základní materiály. A lopatku. Mám dvě. Sakra. Nevadí. Začneme se tady. Hele, tady je podzol. Hezky. Začneme se tady hrabat. Jinak mám zaplej mod, který mi přidává věci z nových verzí Minecraftových. A já si dám brightness naplno. Mám. Trošku by to potřebovalo, ale tu teďka... No, uděláme. Stone Age. Co to šutráky? Já si dám sem, ať vidím, kolik mám. Co to šutráky na to? Na... Samozřejmě na ten... pec. Musím zasek trošku. Pec. Bum. A vypečem si dřevo. Nevypečem si dřevo. Vypečem si dřevo. V klídku, bohužel je to prostě v noci teďka, s tím já nic neudělal. Tak. tohle sem a uděláme si jeden charcoal. Jak vydrží tohle to 300 těch, jo tady je charcoal, 1600, ok. Takže máme charcoal, uděláme si pečenou bramboru.
pečenou bramboru. To je čaj, to je jako hovno. Paprika. Potatus. Já chci potatus. Tafa. Jo, baked potatus, dobrý. Tak, ty vaj, to dalo. Paprika. Wow. To vůbec nic nedává. Dobrý. Napijem se. Tak. Tak. A je to prázdný. Co je tady to zelený? To je tyrs. Nevím, že mám... Jsem v podstatě dehydrovaný. Ale ono to je v pohodě. To je prostě... Jsem se napil. Ale... Ten moto prostě neuznává, že to je čistá voda. Což v podstatě ti já můžu udělat. Mám přece flašku. A já... Mě nezabiju mobové. Gasin dojdu sem. A hodím flašku do tohohle. A ona se začne vypejkat. Radši. Tak a mám čistou vodu. Tak. A takhle se žije. Hezky. Za chvilku bude noc. Za chvilku bude den. A já se vydám na dřevo. Ještě kámen budem potřebovat. Já úplně hovno vidím. Odr. Performance? Ne. Shaders? Ne. Jo, ja, tady. Dynamic light. To je ještě horší. O bože. Skelet debil. Fuck you. Ty pozor. Ha, zabil jsem ho. Fuck, tenhle zvuk nemám rád. Můžeme si udělat tady dvou dveře? Můžem. Tak. Trošku si podpálíme. Máme světlo. Tak. Jdem hledat. Pořád je night, ještě není data. Fuck. Stone pickaxe. Tak. A meč. Já jsem si udělal dva. To je ten to. Že když držíte se shiftem. Bože. Budem to zatím prostě muset vydržet v ty tmě. Polišan bez... Celý čtyři. Kde jsi? Tady. Už by to dropil. Ale ne. Enderman. Zajlou redek den, sakra. Moje. Au. Mau. Jinak pokud chcete vidět ještě, chcete vidět verzi, na který hrajou, hezky, má XPčka, tak je to verze 1.12.2. Jo, je to starý, protože mám jednoduchý důvod. Je na to nejvíc módu. Protože já módy mám rád, s módem je zábava. Je to za mě prostě lepší než klasický, obyčejný Minecraft.
A ja chcę to do drewo. Můžeme si udělat čestku? Můžeme si udělat čestku. Super. Tak. Tady si odhodíme bordel. Chtělo by to potom pro vodu. Máme než šestí jed... voda není takový problém. Jídlo bude problém. Dáme si kurku. Dáme si čaj. Dáme si bůvky. To jsou ještě něco. Ale... tam mi to nemoc nevyhlo. Ty vole. Jo, sunrise, hurá. Fuck it, tu nedřív ho. Potřebuji ho. Já ho vidím. Tref se, au. Zvinete. Au. Nebo já. Au. Kurde. Paráda. Mohl být drahej. Lodička. Chcem si udělat lodičku. Tak. Hodně dřeva, hodně dřeva. Tak. Dobrý. Dřevo. Rybu dojdu do krabice. S toho uděláme loď. A... tady roste jídlo. Ještě není zdravý. Ale... chtělo by to najít... jídlo. Jo, velkova jídlo tady. Oh. Rajče. Udělal jsem svý popratos. Tak. B. Domov. Domov B. Já jsem vůl. Edit. Let's go to the adventure. Potřebuje najít uhlí. To jsme teda doplovali daleko. Jsou tři. Jo. Jedna. Druhá. Ty svině. Já chci to nový plavání. Fajn, razíme domů, ještě rychle. A uděláme si postel. Tak. Jinak, pokud si řekne... Jinak pokud si říkáte, co to je za divnou generaci světa, že jsou tím pajomy takhle u sebe. To mám na schvál udělaný. What's up? Já ho slyšel. Ne. Já jsem idiot. Fajn, potřebuji najít ty dvě lovci. Kurde. Já chtěl dát vypít to maso. A já jsem místo toho tam dal tu. Já tam místo toho dal. Tu vlnu. Ach jo. Ňom. A mezi tím, co já tady žiru v Minecraftu, žiru i v reálu.
kde je ten open z tohohle bodu? Tady. No tak to je easy. Potřebuji vypálený kámen. Jeden. Máme totiž nůž z tohohle modu, který dává neskutečný damage. Celých pět. To je stejně jak můj nůž. Meč. A je trošku rychlejší. A kraftí se takto. A takto. Moje. Kudla. Knýf. Mr. Crayfisher. Knýf. Jdeme hledat bílé ovce. Ne. Chtěl jsem něco říct, ale ne. Je to první díl, takže to dáme dlouhý. Oh. Ježišmarja, zimní biom. To je mrňavej zimní biom. Ty vole, to je... Pojďte se na ty mraky. Nelaguj se. Okay. Vidíme půl. Domov je tamto. Spiderweb. Tady jde open tomu. Jo, vlastně pam hrve krest. Já to kurně zapomněl. Je čungle. Budem si muset vařit. Jo. Banány! Buď vařit, anebo sehnat. Tady. Wow. Z toho se dá kraftit vlna. Viděl jsem, že se z toho dá kraftit. Wow. Si uděláme krafták. Zase. Wow, ty dveře jsou. Tady jsem viděl, že se dá kraftit white wood. No jasně. Z těch tabáků se dá dělat vlna. Aha, to jsem třeba netušil. Bohnu. Samozřejmě jsem se odehnul. Bohnu bok. Hezká džungle. Ohohohoho. Ahoj. Kéž bych našel dungeon, jakože ne téhle, ale pořádný. Téhle je malinkatý. Krávu. Jo, je to kráva. Bach na pasi. Mostom, kovrstom. Ježišmarja. Tady byl někde starý. Au. Dispenser. Z kolik tam bylo šíp? Holy shit.
Tohle jsem nikdy nevěděl, jak funguje. Takže máme kalhoty, bronzové kalhoty. My se vydáme domů. Ulovkem. Co bude potřebovat, kolik jich potřebuje na tu vodu? A stringy, ale. To byla ještě jedna vlna. 3, 6, 9. Jo, jeden potřebuji. Volko? Oh, zase logi. Bílá vlna. Náš quest za vlnou byl splněn. Sice zvláštním způsobem, ale nyní nás čeká cesta domů půl kilometru. A já se radostně vracím do bez uhlí, bez železa, bez známek života a z nutností stříhání tohohle videa. Z důvodu, že mi crashlo nahrávání. Fuck. Koukám, vidím hovno. Uhlí! Aha. Budou torčky do našeho domova. Co torčky můžem vypekat? Plížíme se k půl hodině. Možná už jsme přes, ale to nevadí. Jakmile dorazím domů, nahrávání já ukončím. Proč ještě mluvím ve verších? Není známo mi. Prostě Minecraft hrajky. I když je to zábavné. Ach můj bože, mě hrabe. Vychází měsíc. Náš domov jest pod obléhání monster. Já vracím se. Co ruce mi dávají, rychlo zhýbají se. Na loďce své pomalu potápím se. Zajímavé. Minecraftová filozofie. Epické. Tož já dorazil jsem dom. Znaven. Málo energie mám. Světlo v ruce nesu, i když žádné negeneruje. Vracím se já do kopky své. Kde postel vykraftím já. A s tímto položením postele se s vámi loučím pro dnešní epizodu. Já doufám, že like zanecháte, či odběr dáte, či koment napíšete. Takže jo, já děkuju. A my se uvidíme u další produkce. Čau.